ty nogi, ale že střecha je dobrá, víš? Že? No a bojíš se, tady komu to vadilo těch všechno? Že nikomu. Tady můžeme dát půl. Co? Ne, ale... Nie. Aj, jaký pěkný ušaci. Ty brďo, mně se to vždycky... Vypod nás! Blesky. Asi hraj s mojima Mně se to vždycky takové líbilo, hej, to ti ušáci, víš? Já nevím, já už bych to asi zabil. On si hraje mojima pustami.